Dobrý den, jelikož se blíží léto, říkala jsem si, že možná někteří z vás se chystáte kupovat stojan na malování v plenéru. A tak jsem si říkala, že možná by se vám hodilo pár tipů, co se mně osvědčilo a co se mně naopak neosvědčilo. Mám tady za sebou tři stojany, který vlastním a který jsem vyzkoušela, takže vám chci říct pár svých postřehů k nim. První, nevím, jestli ho máte v záběru, snad takhle, jo. Je to vlastně, když se to poskládá, tak je to takovej kufřík, do kterého se dají uložit i barvy, i obrázek menšího formátu. Je to třínohý, je to stabilní. Nicméně zjistila jsem, že pro ženskou na nošení je to hrozně těžký. Tím, že to je dřevěná krabička, je to strašně těžký. Navíc, když se na to podíváte, tak vlastně, když stojíte z téhletý strany, tak vlastně máte tendenci zakopávat o tuhletu čelní nohu. To znamená, sice samo o sobě to stabilní je, ale vy si do toho můžete velmi snadno drknout a vlastně si to celý zvrhnout. Takže tenhle stojan se mi upřímně moc neosvědčil. Navíc, když se podíváte, jak je vysoký, tak vlastně je mi i jakoby vejškově malej. Vejš nejdem, musím si vzít k němu židličku, nemůžu u něj na stojan to malovat. Takže to je první stojan. Druhý stojan je dřevěný, trojnožka, velmi variabilní. Sice se trošičku díl skládá, protože to má hromadu nějakých tady šroubečků s křídlovými matičkama, ale je to poměrně stabilní. Je to velký, takže u toho můžete stát, což je super. Nemusíte se nijak hrbit. Má to posuvný tadyhle ty packy, na který vlastně umisťujete plátno. To znamená, že si můžete i do toho terénu vzít relativně velký plátno. Na druhou stranu do terénu si člověk většinou velký plátno nebere. Jo. Ale je to stabilní, je to velký, pokud rádi stojíte, abyste si mohli odstupovat, tak tohle je dobrá volba, protože je dostatečně velký i pro poměrně většího člověka. Nevýhodou zase je to, že to je dřevěný, to znamená, je to těžký. Pro mě jako ženskou je to těžký moc. Tak a pak tady mám třetí variantu, která je hliníková, lehoučká, super. Akorát zase, když se podíváte já versus ta věc, tak vidíte, že to plátínko vlastně mám relativně dole. Vejš už dát v podstatě nejde. To znamená, není to pro normálně vzrostlého dospělého člověka na stání. Je to stojan, který je super, když si chcete sednout, protože samozřejmě dolů ty nožičky dáte, ale vejš to nedáte. Další omezení spatřuju v tom, že se tam vejde jenom nějak velký plátno, myslím, že 40 cm maximum na vejšku, větší ne. Na druhou stranu, já teda osobně do terénu nikdy s větším plátnem nechodím, protože pak je problém, že se vám mění světlo a už to nestíháte pomalovat, takže spíš chodím s menším. A protože mě bolej záda, tak spíš radši sedím a prostě tak hol vstanu, odstoupím si, podívám se, zase si sednu. Ale spíš vlastně mi vyhovuje tahle ta lehoučká varianta, kterou kombinuju s rybářskou židličkou. S tím, že tenhle stojan vlastně seženete, samozřejmě se složí do takhle dlouhého balíčku, takového asi takhle tlustého. Má to futral s popruhem přes rameno a vlastně pak mám k tomu rybářskou židličku zase s popruhem přes rameno. Takže to oboje bafnu, strčím si to přes rameno, je to oboje lehounký. Na záda si dám baťušek s barvama. A ve výsledku na to malovací místo nepřijdu vyřízená, jako jsem přišla, když jsem dřív chodila s těma dřevěnýma starýma stojanama. Takže za mě jako ženskou jednička, lehkej hliníkovej stojan a k tomu malá židlička. Tak, doufám, že jsem vám trošičku ozřejmila fungování těch stojanů. Tenhle ten stojan je ještě dobrý v tom, že ho můžete použít eventuálně i vevnitř. V místnosti, protože má hejbací ty spodky nožiček a má je gumový, takže vám to nebude klouzat. Ta trojnožka dřevěná, tahle ta je super do terénu, protože má, jo, teď jsem si skřípla ruku.
protože má takový dřevěný pícháky. Ale samozřejmě, když ty pícháky chcete postavit na plovoucí podlahu, parkety, lino, tak se vám to prostě rozjíždí a nefunguje to. Jo, takže takovejhle stojan je do bytu zcela nevhodný, nebo do ateliéru zcela nevhodný. O stojanech pro ateliéry si když tak povíme zase někdy příště. Každopádně do terénu za mě lehkej hliníkovej. Tak, teď nám do toho strčila kočka, snad nám to úplně nesrazí. Přeju vám krásný léto, mějte se moc hezky, krásný malování. Ahoj.